Zlato. Žlutý kov, který od nepaměti fascinuje celé lidstvo. Pokud vezmeme zlato a například index S&P 500 a porovnáme jejich výkon za necelých 9 měsíců letošního roku, zjistíme, že zlato připsalo 21% a akciový index S&P pouze 14%. Zároveň ale obě aktiva v letošním roce dosáhla svých nových maxim. V dnešním videu se tak podíváme, jak zlato efektivně obchodovat, kdy ho zařazovat do portfolia a skrze které nástroje je ideální ho nakupovat. Moje jméno je Ondra a vítám vás u našeho projektu Financial Insider a Dividend Guys. Pokud ještě nemáte odběr našeho kanálu, tak si určitě klikněte a dejte si i zvoneček, abyste dostali upozornění pokaždé, když vydáme nové video. A jedna malá novinka, nově jsme také na Spotify, to znamená, že pro ty, kteří třeba nemají prostor se dívat na video, si můžete pustit zvukovou stopu z celého videa, kdykoliv se vám zlíbí a nemusíte se u toho dívat na můj obličej. Ale teď už zpět k onomu žlutému kovu. Zlato je totiž obecně považováno za jakousi bezpečnou investici nebo bezpečný přístav. Oproti tomu akcie jsou většinou investorů považovány za vysoce rizikové. Ve skutečnosti ovšem, pokud se podíváme na přiložený graf, tak můžeme vidět, že v uplynulé 30leté historii, tedy z dlouhodobého hlediska, je při porovnání návratnosti investice zlata a třeba indexu Dow Jones jasně vidět, že akcie jsou na tom podstatně lépe a výkonnost oproti zlatu je téměř dvojnásobná. U investice do zlata je potřeba si uvědomit, že se nejedná o aktivum, které by vytvářelo nějaký zisk, nějaký příjem právě jako akcie. Jedná se totiž o aktivum, které je založené jenom na zhodnocení jeho ceny, která se tvoří tím, že je exkluzivní jeho omezené množství a v podstatě tak jeho cenu určuje pouze nabídková a poptávková křivka. Velmi často je tak právě zlato spojováno s výrazy jako minimalizace rizika, stabilita, nízká volatilita a to všechno právě v porovnání s akciovými trhy. Ovšem je dobré vědět, jak je to ve skutečnosti. Abychom mohli zlato a akcie porovnávat z pohledu rizika, je dobré podívat se na to skrze volatilitu. Ta nám totiž právě to riziko vyjadřuje. No a pokud se podíváme do přiloženého grafu, tak můžeme vidět, že z dlouhodobého hlediska je průměrná volatilita zlata nějakých 16%. Pokud k tomu přidám porovnání s indexem S&P 500, tak můžeme vidět, že ten má volatilitu na úrovni 18%. Rozdíl tak není nikterak zásadní. No a pokud bychom zlato porovnali s nějakým více diverzifikovaným indexem, například MSCI World, který zahrnuje více světových aktiv, tak uvidíte, že tento index má volatilitu právě na úrovni 16%, tedy naprosto stejně vysokou, jako má zlato. No a toto zjištění je celkem důležité, protože můžete vidět, že zlato má srovnatelnou volatilitu s akciovými indexy a proto dívat se na zlato pohledem bezpečného přístavu právě v porovnání s akciemi není úplně dobrý pohled. Nicméně zlato má jednu velmi zajímavou vlastnost, díky které je na místě mít ho zařazené v investičním portfoliu. Je jen potřeba vědět, kdy ho nakoupit a kdy ho zase naopak prodat. Zlato se totiž obvykle nepohybuje stejně jako akcie. Dalo by se spíš říct, že je k akcím inverzní. Tedy v momentě, kdy se ekonomice daří a investoři jsou ochotní více riskovat, akciové tituly rostou a naopak zlatu se příliš nedaří. A v opačné situaci, kdy je strach z ekonomické situace, akciím se příliš nedaří a hledají investoři nějakou alternativu, tak naopak zlato se dostává do popředí a většinou roste. No a toto zjištění tak můžeme velmi efektivně využít při našem investování a zlato tak využívat jako jakési zajištění akciového portfolia v dobách, kdy se na trhu příliš nedaří. Pokud se podíváme na přiložený graf, tak můžeme názorně vidět, že v letech 2000, 2008 nebo 2020, kdy na svět dorazily, řekněme, větší krize, tak se právě zlato chovalo inverzně k akcím a když akcie klesaly,
tak zlato nabíralo na růstu. Přijďte na náš Patreon a naučte se i zlato používat jako zajištění vašich akciových pozic. Naučíte se také, jak podle volatility rozkládat jednotlivé akcie a řídit riziko. Naučíte se sledovat fundamenty a stav ekonomiky, který vám pomůže v dalším rozhodování, co s vašimi investicemi. No a se současným tématem zlata pro vás připravujeme článek na to, jak používat ETF investující do zlata právě jako zajištění akciových pozic, které ETF nakupovat a kdy je zařazovat do investičního portfolia. Tak neváhejte a přidejte se k nám. Jak jsem již říkal na začátku, upozorňuji na novinku. Nově jsme také na Spotify, tedy pro ty z vás, kteří nemáte možnost se například dívat na video, můžete si celou zvukovou stopu z videa pustit právě na Spotify. No a jak začít do zlata investovat? Asi nejefektivnější cestou je investice skrze ETF, které investují do fyzického zlata. Pokud tedy nechcete držet zlato fyzicky, což ovšem je na delší rozpravu a nechci tím ztrácet ve videu čas. Tyto ETF většinou nabízejí vysokou likviditu, dobrou dostupnost a máte tak efektivní investiční expozici ve zlatě. ETFK nakupují fyzické zlato a to potom mají ve svých trezorech u svých bank. My používáme ETF Spider Gold Trust, což je největší ETF na zlato. No a pokud se podíváte do přiloženého grafu, tak z něj můžete velmi jasně vidět, jak toto ETF reaguje. V roce 2008 s příchodem krize začalo zlato krásně růst. Potom v období, kdy rostla ekonomika, se zlato dostalo do stagnace a mírného poklesu. No a opět v roce 2020 se dostalo zlato do silného růstu, podpořeno ještě v roce 2023 strachem z situace a znovu nabralo zlato další dech a ještě povyskočilo výš. Další různá ETFK zabývající se investicemi do zlata si můžete vyhledat na stránkách Just ETF, kde jich máte celou škálu a můžete si vybrat, které vám bude nejvíce vyhovovat. No a tím jsme se dostali na úplný závěr. Zlato nám může velmi dobře posloužit jako zajištění akciového portfolia, jakási protiváha, a pokud se ho naučíme dobře obchodovat, můžeme díky tomu dosahovat velmi zajímavých a konzistentnějších výsledků na celém investičním portfoliu. To je pro dnešek vše, já vám děkuji, že jste se dívali. Doufám, že se video líbilo, pokud ano, budu rád za like nebo za komentář. Pokud byste nás chtěli sledovat, jsme online na Instagramu nebo na Twitteru. Pokud ještě nejste odběrateli našeho kanálu, tak si určitě klikněte na odběr se zvonečkem, ať vám neunikne žádné nové video. Nově připomínám, že jsme také na Spotify, kde si můžete celou zvukovou stopu z videa poslechnout bez nutnosti koukat se na mě. No a pokud byste chtěli nebo můžete a chcete nás podpořit, tak se přidejte na náš Patreon, kde máme spoustu vzdělávacích materiálů. Je tu k dispozici naše investiční portfolio, zveřejňujeme zde naše obchody, analýzy různých akciových titulů a k dispozici je také seriál Jak analyzovat akci, kde se dozvíte, co všechno je důležité pro to, abyste měli úspěšné investiční portfolio. Já vám děkuju a těším se zase za týden. Ahoj!